Bacha, stůj! Stůj! Kdo spát? Káťa. A pak, že nespadne. Sedej. A drž se. A drž se. OK. Já na to nejsem si vykáni, moc tahají. Nakonec se dopředu, Káťo. Když tak se Marke. Já brzdím, jo, teď bude. Ho. Bacha, teď budou dělíky. Protože já jsem zvyklá prostě od nás, No. že oni nezatahají. OK. Jo, ticho, Káťo, ať si je pekl. Drž se obou tam, vůbec se nepouštěj. Jak tak se ty... Jo? Ale to si dala pěkný. Ale držela se. Není ti nic. Do poslední chvilky. Tady vpravo nahoře ve stromech, tak tam je orlí hnízdo. Aha. Jo, to vidím. Tamhle. Jo. No, až se přestěhujeme takhle. Jak jsme přetížili, tak se zdá, že to plave, ta čtyřkolka. Ale zatím je to vypadá jako ideální zátěž v takový době na 14. Aha. Spočítáme ji rychle, ta čtyřkolka má 190, já 80. Já 57. Já 70. No, tady budou strašný hrboly, jo? Od lesáku rozježděnými je přejíždíme rovně. Jo. Go ahead. Jo, aha. OK. Chtěl jenom zpomalit, oni to zase roztahnou. Jenom kousek, teď už jsme na hlavní a... Šikolky. Si dají pomalej takových zahřívacích 20 kiláků a začneme trénovat na bordere. Tam jsou ty etapy jak dlouhý? Já nevím, kolik bude sněhu. A normálně se to běží 16 kiláků dvakrát. Jo. A jednou Takže 32. Na konci jednou, no, jenom. A běží se to 3x2,30. Aho. A aby jsme mohli ještě zvládnout. Žádná rychlost to nebude, to víš, teď co jsou v Norsku teď, tak No tak jasně. to nebudeme, ale aspoň vyzkoušíme. Ne, ale hlavně jde si to přesně, vyzkoušet si to a užít si to prostě. Jak to bez sněhu jde Jít na natrénovat, sníh. no. No je to tady ke to je ostrá levá, jo. Tak, Peníku, broučku, pojedeme ho! Natáčet se doleva se mnou, jo? Jasně. OK. Já tohle vytáhnu, spadne. Tady. Go ahead, zlatíčka. Zadák pravý. Máme takhle celou cestu. Pěkně, no. Na to, že to je táta toho, co je před ním.
Teda syn. Jo. Jo, Tak, šikovní pejskové. A teď pojedeme G. OK. Pejskové, pojedeme ho. Šikovky. Rádi, když tady jsou. I u nás jsou ty zvířata na nás úplně zvyklí. Jako. OK, pejskové, hop! Pátek klákle. Mají hodně odpáníš. Ne, makatek ti. Máš ke 300 kg. Přes. No jo. Máš přes? No, přes. Tak pojedem tam do toho kopce. Až v druhém kolu. Jdem rovně. Není to ta cesta, po které mě teď tam rozvezl? Ty se Kolárovice tam hodnout dolů? Jsou tam na druhou stranu, tam je týnec nad hlavem. Aha, jo, tak to je jiná. Ale je to podobný. Jsme si teď tam to hodit dolů. Šikovný kepísek, ano. Dáme, ano, kesíku. A go ahead, zlatička. Šikovky. OK. Druhý pravou se se ohlíží, ale i vepředu to je rád. Ale jak jsou? Chytky úplně. No. Je správně sledovat, jak prostě každý, který jde prostě natažený, některý Já se skloněný. snažím dávat jakoby dohromady po dvojicích, aby běželi stejně. Jo? No jasně. Třeba ta osmička ze předu, ho! Tak to jsou takový klusandy. Vidíš všichni cále a oni klušou. Přesně uprostřed. Aha. No to třeba Jo, dělá jo. koudák, ale on Třetí to lajna. rádi tady v tým stíhá, Máš to co mi ten jiný zase schvál. běží. Ale jsme s ním pomalejší. No tak jasně. Stíhá. Pakeníčku, OK, je to. Kulka. A go ahead ještě, jo? Ne, go ahead. Teď si to zkracovala. Jo, taky mám povel, ještě ne. A teď dobře, tak G. No. No to jo. Tak si s ním jezdíš od začátku ty hrají, jako to plek je
tebe. Prostě nebude moct běhat, tak to Tak na kaníku budeš. Ok, zlatíčka. Tak hlavně nech to se soustředil. Ať to krásně. To je to nejmenší. Šikolky. Bude pak ostrá pravá. Aha. G. Šikolky. Go ahead. To zbuda? No, Když letě zaparkovat. tady vyšly pěkný závody. Tam některý koukali. Koupaliště, No, to tady jo. bylo teplo, No. tratě tady rovně. Jak si pěkně vybírají, jdou krajem. No. Že nejdou na asfalt, jdou pěkně. No. Tak to je jak třeba Jetynka si krásně vybírá i dalče. Šikolky. OK. To pak je síku. Šikolka si, ano. Jdeme. Tady tam prostě nevidím. OK, go ahead. Děkujeme. A G. To by u nás tohle nešlo. To ne. Co? Káváš desítky lidí ze Psova, když je pěkný počasí. Nás bys musel jít v noci. Tady třeba 5, jako taky, ale... Ta vize rekreační oblast Prostějova, ta fakt je, když je pěkně a hlavně, oni je mají na volno. To je to nejhorší. A třeba tě neposlouchají. Za kolika musíš dostat příspěvku a jít ke psu a hlídat, když ti prostě si budou být schopní po pár minutách to okolo. A když takhle zastaví na tréninku 10krát, 6krát, tak to je taky hovno trénink. Kolikrát ty koně potkávám a taky to... Koně Jo, taky, koně no. potkáme taky. Koně taky. Někteří jsou v pohodě, ti, co chodí těžit dřevo, tak jsou v klidu. Ale jak potkáš, u nás jsou dostihový stáje. To se praší, tyjo. Ti jsou v pohodě, ale ti koně jsou úplně Tady zblázení. teď začali jezdit z toho nějakého ústavu, z Bejchor a taky mají mladý koně a děti, víš, na nich a mě děkovali. Ještě nezapřehejte, my jenom projedeme. No, tak to je určitě slušný. U nás totiž, když jezdil s těma dostihovejma, tak tě ještě nadají. Že tam máš hovno co dělat v lese. Takže to je její. Tam budou oni. OK, zlatíčka.
jste brzo vyčichli teda. No, dobrý. Přemýšlím, že bych jim změnil trať. Tak ono se to taky nastřádá ty kila. Jezdíš sám a teďka my natékáte, to se pozná. Právě, je lehká na tu 14 v jednom člověku. No, s jedním člověkem asi jo, no. Když šli na sníh, tak Ty ho zadu nějaký plet. Teď jsem to chtěla říct, musí začít.